Český hrdina teď znovu u mikrofonu Josefa Kvasničky přímo z ledové plochy zimního stadionu Čajky, už jako čerstvý šampion. Libore, když jste se ocitl mimo sestavu na začátku vyřazovacích bojů, tušil jste, nebo alespoň někde v koutku duše se si přál takovýto sladký triumf? Já nevím, co máš říct. Je to strašně super pocit, já nevím. Já už jsem tady ten zápas bojoval hlavně ze sebou. Nebojoval jsem proti Komeže, bojoval jsem fakt jenom svojí hlavou, abych se uklidnil. A kluci mi strašně pomohli, hráli jsme skvěle. A že by na začátku sezóny mi někdo řekl, že vyhrál titul proti Komeže. Já nevím, nevěřil bych tomu, já to ještě tak nedocením, já jsem úplně prdelisto. Co rozhodlo o triumfu tohoto týmu, jeho soudržnost, to, že se podařilo skloubit vás mladé s těmi staršími, zkušenými hráči? Je hrozně pomohli staří a když jsem furt na ně nadával v duchu, ať už je nechají, ale bylo to třeba. Hodně mě jebali s prominutím a drželi mě na zemi a já snad doufám, že se mi to vrátil dobrým výkonem a je to fakt super. Vy jste se kromě jiného stal nejlepším nováčkem celé extraligy. To je samozřejmě také odměna za to, že jste se dokázal vyškrábat z loňského angažmá v Olomouci a také do Zlína. Jaké další výzvy jste připraven přijmout? Já nevím, já si myslím, že Zlín se stal momentálně nesmrtelným, protože bude napsaný na tom poháru. Takže budu napsaný na tom poháru, je nejsladší, co může být ve 22. Já nevím, co mám k tomu dodat. Teď slyšíme, že budu nováčkem, já nevím, co mám dělat. Já se budu zastřelit, já skončím asi. Já fakt nevím. Děkuju. Omluvte prosím poněkud hrubší výrazy v tom rozhovoru, ale myslím si, že jsou pochopitelné v emocích, jaký musí Libor Kašík prožívat. Jako...